já si hlavně srovnám, čím začneme, jako čím začneš třeba to video, si vím, že se jakoby tam hodíš nějaký detaily, ale asi to začnu takhle. Ahoj X-Superkáři, chtěl bych vás přivítat u pokračování dalšího dílu tady na kanále u Pavla, teď nevím, ten máš možná jako Pavel 19 HD, nebo jak to tam je, jak se vás tak nějak všimnul, tak vlastně u něj na kanále můžete vidět další pokračování, kdy jsem vlastně sliboval, že se bude dělat na převodovce té Pragy S5T, co mám. A tak vlastně se pokročilo, tak bychom vám to rádi ukázali, jak se daří situace a co budeme dělat dál, že vlastně je se stále na co těšit. Takže vlastně tady si můžeme ukázat rozebraný půlky, což jsou jakoby vzadu ty kvalty, ty vlastně já si řadičem a zubovou spojkou lehce zařadím rychlejší nebo pomalejší kvalt. Tak, tady to sem nepatří, to ne. Ale je to vlastně soukolí o čtyřech ozubených kolech, které vlastně tady si můžu lehce ukázat, mezi kterých navazuje jádro zubové spojky a zubová spojka. No a tady vlastně jsou vidět ty tisíci hrany, kde vlastně mě zubová spojka do záběru jedno kolo, druhý se protáčí na hřídeli nebo v obráceně, což jsou ty půlky. Tady to jsou rychlé půlky. Oni dělali u S5 diferenciál stejný převodově, ale ta rychlost S5 se lišila, že třeba některý byly pomalejší, některý rychlejší, sklápičky jezdily 65, valníčky až 90. A tak vlastně tady mám z valníčku soukolí, takže z toho mám velkou radost, i tady vidět náhon tachometru a vidlička, která mě ovládá tu zubovou spojku. Takže to jsme si ukázali něco o těch půlkách, co jsou za, jak to tam asi vypadá, tak zhruba pojatý. Já mám zubovou spojku už novou, ta původní byla vymačkaná, taky si ji ukážem. Pak tady mám pouzdra. Mám tady jedno nový pouzdro, ale vlastně tady mám dvě nový pouzdra. To druhý je tady někde položený, protože půjde na úpravu soustruhem. No a vlastně to pouzdro, který je tady a to ozubný kolo se mě na tom otáčí, je tam vidět mazací drážka. Takže to je asi tak jakoby strašně stručně povězíno k těm půlkám, kdy vlastně o tom nepovím nic ohledně vymezování ložisek a podobně, něco si ukážem vedle. Tady mám pak vytahaný vidličky, kdy jsem vytahal proto takhle, že jsem řešil, který jsou s S5 a V3S-kou shodný, aby šli koupit nový, protože oni se často tady oběhají. Vím, že to jde navařit, ale prostě není to ono. A člověk je rád, když to jde sehnat ještě jakoby originál v top stavu. Takže vlastně tady tam je vidlička jedničky a dvojky, ta je jiná, ale zpátečková a trojka a čtyřka, tak to je shodný s V3S-kou, tak jsem si to koupil nový. Takže to jsou řadicí vidličky, ty mám tady. A tady mám dvoukolo zpětného chodu, to je shodný teda s V3S-M2. A to zatím tady mám zakoupený teda taky nový. A když bude možnost, seženu si ještě jedno třeba do rezervy, ale tohle je zpátečka, kde se přesouvá celý ozubený soukolí. Takhle nahřídeli. To mám tu zpátečku. Obal převodovky, tak ten jsem umyl a dal jsem mu novou tu šedivou barvu. Stykový plochy protěsnění jsem si očistil a závity projel závitovým očkem. Poměrně jednoduchá práce. Koho to zajímá, tak vlastně vidí, že by to zvládnul taky. Že na tom nic není. Takže vlastně obal převodovky čeká na ustrojení. A tady mám vlastně ty půlky, to je zadní část převodovky a ta rovněž čeká na ustrojení. Já už bych strojil, ale ještě si chci zajít koupit nějaký nový ložiska. Já jsem původně myslel, že některé ložiska nechám, ale když už to dělám takhle jakoby do šroubku, jak se říká, slangově, tak vlastně bych rád tam dal všechny ložiska zároveň taky nový. Na tom asi jakoby neprodělám a neprohloupím. Takže to máme tenhle pohled. Vy jste tam použil nějaký prostřihy z toho, co kecáme mimo to, takový momentky. Následně je tady hnaná hřídel a hnací hřídel. Vlastně tyhle hřídely říkám předlohová, takže vlastně můžu ukázat, jak tam jsou kolečka. Je tady vlastně kolečko prvního rychlostního stupně,
druhýho rychlostního stupně, třetího rychlostního stupně, zpátečky, to je zpátečka a kolostálýho záběru, který vlastně mě pohání, tohle kolo pohání, není to žádný kvalt, tu předlohovou hřídel, kterou si pak ukážeme, jak ji skládáme a dáváme do převodovky, k čemuž se určitě odpoledne dostaneme. Takže takhle. Pak tady je tady ta hlavní hřídel. Já jsem ji nazval hnaná. A to se skládá ze dvou částí. Je tady vlastně, jak já nazývám, mrkev, kde vlastně v téhle části je lamela se setrvačníkem a tady už je ložisko a kolo stálýho záběru, který mě vlastně navazuje na zubovou spojku. Tady v té díře, která mě navazuje sem, se nachází jehlový ložisko. Díky jehlovému ložisku je hlavní hřídel dvoudílná a může se pootáčet, kde vlastně mě navazuje zubová spojka, která vlastně mě propojí tenhle hřídel v jeden monoblok, kdy vlastně řadím čtyřku. Tudíž u všech čtyř kvaltů i pěti kvaltů je čtyřka vždy řešená koncepčně tak, že mě propojí otáčky z motoru na výstupní hřídel, kdy vlastně mě převodovka přenáší poměr 1:1. Je to u všech vozů takhle čtyřka řešená. Koncepčně to je nejjednodušší na tu výrobu a na provoz. Takže takhle. Takže tady vlastně můžeme vidět ložisko, kolo stálýho záběru, zubovou spojku a podíváme se, na co mě to navazuje dál. Samozřejmě bude to vidět i pak v montáži převodovky, kterou budeme dělat, jenže takhle zblízka to si myslím, že bude víc důsledný a k podívání hodný, když to povím takhle zrychleně. Na zubovou spojku, abych vlastně to kloudně předvedně navazuje, jádro zubové spojky, který je zajištěný matkou se zářezama a podložkou pro zaklepnutí. To jádro zubové spojky samozřejmě navazuje na další ozubené kolečko třetího rychlostního kvaltu, kdy objímka tady krásně vidět, se přesune z jádra, takže vlastně přesune z jádra na ozubené kolo, kdy vlastně propojí ty celky, kdy vlastně využiju třetí rychlostní kvalt, jinak se to kolo volně otáčí, pokud není zubová spojka na hřídeli. Takže to je třetí rychlost. Dálně to navazuje na pouzdro toho třetího rychlostního stupně, toho kola. A tady na další soukolí. Pak je tady soukolí teď, jestli jsem nekecal, ne, tak tohle bylo dvojka. Kolo druhého rychlostního, ne, třetího, už jsem zmatený, ano, třetího. Tam již takhle i tu vteřinku, když si vzpomeneš, vystřihneš. Když ne, tak se mě lidi zasmíl, to se nestane taky nic. No, a takže vlastně tohle je druhý rychlostní stupeň. To byla trojka, tohle je druhý rychlostní stupeň, kdy vlastně je to řešeno obdobně. Tady ten celek už je potom zajištěný segerovkou, která je schovaná tady v tom výřezu. Tam je schovaná segerovka a ta je tady. Jsem zvědavý, jak nám to půjde nasadit, protože je s tím trošku boj, takže kdo bude bedlivě sledovat celý video, tak teď vlastně slyší, jak to jakoby uvádím a potom sám jsem zvědavý, jak nám to půjde sesadit. To je tady segerovčice a tam je zajišťuje tady opět prstýnek přesuvný zubový spojky, to jádro a tady vlastně nemám už jakoby jen samotnou zubovou spojku s drážkou pro vidličku, ale je to i součást ozubeného kola, nebo je to celý ozubený kolo zpětného chodu, takže vlastně mě navazuje ten tisícihran. Já to vlastně tady ukážu a jen trefit to ozubení a je tady návaznost na další rychlostní stupeň, kdy mě to vlastně propojí zase, jak jsme si už ukazovali, tu zubovou spojku. A poslední kolo, to největší, to je jednička, první rychlostní stupeň. No tady vlastně vidíme ty zhoubky, ty zubové spojky, kde vlastně je celá S5-ková převodovka v zubových spojkách. Takže to asi tak k tomu čtyřkvaltu a zbytek asi uvidíme potom v videu, kdy jsme stavět celou převodovku dohromady.
Určitě by vás zajímalo, co přibylo tady. Kdo sledoval bedlivě tamto předchozí video, tak vlastně bude vědět, že něco přibylo. Já to jakoby skoro nepoznám, ale mám tady i nový díly, samozřejmě nakoupený nově. Takže co šlo, jsem nakoupil nový, jako třeba vodítko pro spojkový ložisko, takže vodítko, po kterým se mě klouže spojkový ložisko, to jsem koupil nový. Pak tady mám spodní dvířka nový, který se mě... jsou přilepený, moc brzo jsem je položil, takže nechám je přilepený. Ty tady mám. Pak tady mám nějaký štefty, co jsem si dal do kupy, ale ty jsem si jenom ty štefty repasoval, projel závity a očistil. Ty byly dobrý. To samý i tady další štefty, jenom projel závity a takhle dal do údržby. Domeček jsme možná viděli tehda ještě ten s těma ulámanýma vokama. Tady vlastně mám opravený a nebo opravený jakoby že sestavený nově a poslali mě nový. Zdarma samozřejmě, takže tady jak palec na řazení kvaltu, tak zajištění drátkem jsem dodržel, nová manžeta. Takže to se bude řadit jedna báseň. To tady mám. Pak jsem sehnal nějaký nový ložiska. Ložiska, ono, sehnat ložisko, to je jedna věc a druhá věc. Tady třeba S5 má speciální ložiska s drážkou, třeba jsou normálně k dostání, třeba ne, když tak popátrám, ale ještě se mě podařilo sehnat originály, který tam jsou. Tady mám šroubek pro zajištění zpětného chodu, nebo spíš zajištění tej hřídele, po který se klouže dvoukolo zpětného chodu, tohle tam je. Nový spinač pro olejový čerpadlo sklápění, to tam má být takhle. Nějaký vymezovačky nový, ty přibyly. Ložiska ještě nějaký, protože těch jakoby je tam dost. No a tady jsem jenom dával něco do barvy, nový vodítko pro palec s řazením kvaltu a samozřejmě jsem se sehnal i nový čidlo pro, řazení zpátečky, protože ta kulička je z takového tvrdého plastu, často se oběhá a pak už mě nesepnou kontakty a světlo za ní nesvítí. Takže jakoby tady vlastně přibyly některé věci, které mám pro montáž nový převodovky. Takže dneska jsme si nacvičili, jak má vypadat příprava na stavbu převodovky. Za chvíli si nacvičíme, jak bych asi sestavil převodovku, ale bude to jenom jakoby cvičně, protože tu převodovku, co budeme stavět, tak ta bude na díly. Tu mám na díly, z ní jsem čerpal nějaký kola, tak jsem ji rozhodil. Takže tam si to nacvičíme, no a pak už se pojede na čisto. Takže takhle a jdeme to nachystat.
jsme pro vás s Pavlikem, samozřejmě to byl jeho nápad, nachystali na závěr takový bonusový malý video, kdy vlastně všichni víte, jak mě vlastně S5 se na motoru, na volnoběh tak trošku hádala. On to byl takový chrapláček, on to k tomu skoro sedělo, ale byl to nepravidelný volnoběh. A to měl tady to střikovací čerpadlo. Je jetý, ale chodí dobře, ale má houpavý volnoběh. Ty dávky tady jsou špatně seřízený. Stačilo by mu dát stolici a bylo by to vyřešený. Ale podařilo se mě sehnat úplně nový střikovací čerpadlo, tak jsem ho tam dal, ještě než Pavlík přijel. To jsem dělal ráno dneska. Samozřejmě i ode mě budete mít potom z toho střikovacího čerpadla sestřih, až to udělám. To bude až tak za 14 dní, za 3 týdny. Ale Pavlík už teď vám dá do bonusu, jak ten motor chodí, když jsme ho nastartovali. Takže takhle. Rozlučka s autem, to musí být.